Tak já bych chtěl ještě pozvat děti, které se skrývají různě v kostele, aby přišli tady mezi nás. Pojďte, pojďte tady dopředu k nám, nestyďte se. Dneska se trošku koukám, stydíte. Tak, ale aspoň vás, co jste tady vepředu, tak vám tady něco povím. Čtete nějaké zprávy? No, vy možná ne, že jo, ale spíš rodiče. A tak já vám tady něco přečtu z nějakých zpráv. A výborně, někdo přišel tady ještě. Tak to je super. Tak já jsem si tady otevřel jedny zprávy, protože většinou už nečteme zprávy z novin. Čte ještě někdo zprávy z novin? Asi moc ne, že jo, spíš z internetu. Tak tady je třeba, policie v souvislosti s derby zadržela 17 lidí. Některé podezírá z výtržnictví. Tak potom tady bylo, spustošila Chicago, lidé ji odepsali. Potom ani z mrtvých stáním není svaté, zní z Ukrajiny. Rusové v noci útočí. Tak a možná bych mohl jít takhle dál. Jsou to radostné zprávy? No asi ne, co? Má z nich člověk pokoj v srdci z takových zpráv? Moc ne, že jo? Spíš nás se, máme strach třeba, že jo, z ty války, aby se nerozšířila, protože jsou ještě jinde. Ale když jsme dneska slyšeli evangelium, co tam ten Pán Ježíš, když tam přišel, co říkal těm apoštolům? Dokonce dneska jim to tam říkal třikrát. Tak co jim tam říkal? Pokoj vám. Výborně, pokoj vám. A tak to myslel jen tak halabala, tak pokoj vám, tak vás chci tady jen tak pozdravit. Asi ne, že jo? Chtěl jim přát opravdový pokoj. Proč měli ty učedníci v té chvíli pokoj v srdci? Asi ne, že jo? Protože měli co? Zamčené dveře, báli se židů. A nevěděli, jak to s tím Ježíšem teda úplně je. Protože je někdo rozrušil, že vstal z mrtvých, mysleli si, jestli ho náhodou někdo neukrad, že jo? A pak najednou tam Ježíš je mezi nimi. Měli najednou velkou radost. A Ježíš jim říká, pokoj vám, mějte v srdci opravdový pokoj. A dokonce jim dává takový klíč k pokoji pro druhé lidi. Co jim to tam ještě říkal, vzpomenete si někdo? Výborně, přijměte Ducha Svatého. A co v té síle Ducha Svatého měli dělat? Měli poskakovat, nebo si jen tak zaspívat, nebo měli se mračit na druhé. Výborně, měli odpouštět hříchy, že jo? Myslíte, že to funguje dál? Jo, že jo, ještě já taky jsem dostal od pana biskupa to pověření, to posvěcení, abych taky odpouštěl hříchy. Ale jeden člověk ten pokoj tam nedostal z těch apoštolů. Který to byl? Ještě někdo si vzpomene, který to člověk byl? Včera jsme o tom taky mluvili na přípravě. Tak nám to máte říct. Tomáš. Tomáš, byl to Tomáš, který měl, tam nebyl s nima, že jo, a měl veliký nepokoj v srdci. Až když tam byl za týden s nimi, Pán Ježíš mu říká, on říkal, tak já vám neuvěřím, nevěřil svým kamarádům, že jo. A zůstával mu proto velký nepokoj, rozruch v srdci. Až pak, když tam za týden byl s nimi a přišel tam Pán Ježíš, tak co mu řekl, co měl udělat? Ukázal mu takhle ruce a říkal, podívej se na ty mé ruce probodené a dej tam, co tam měl dát. Prst, výborně. A tady do mého boku vlož svoji ruku. A Tomáš to ani neudělal, že jo? A hnedka padnul na kolena a říká, Pán můj a Bůh můj. Hnedka uvěřil takhle Pána Ježíše. A Pán Ježíš něco říkal o nás tam ještě.
Říkal tam něco o nás. O vás taky, o mě taky. A říkal, blahoslavení, kdo neviděli a přesto uvěřili. Věříme v Pána Ježíše. A tak jsme tedy blahoslavení. A tak vám přeju, abyste taky dokázali tenhle ten pokoj nést ve svém srdci. Abyste ho vždycky nacházeli právě v blízkosti Pána Ježíše, který ho přináší možná i do těch věcí, které nám nahání strach, ne? Které v nás vytváří nepokoj. Třeba, když se kolem nás někdo pere, hádá. Že jo, my tam máme pouzvat Pána Ježíše a pomoct těm lidem nastolit mír, protože milosrdenství je to, co přináší pokoj do duše. Tak a ještě takovou krátkou možná myšlenečku pro dospělé, to tady půjdu k ambonu. Jak je to s námi? Díky tomu božímu milosrdenství dostal vlastně ten velký dar pokoje a víry Tomáš. I když prožíval takovou velikou těžkou chvíli, kdy ten jeho nejlepší přítel, vlastně mistr, v takovém mladém věku zemřel. Kolik možná z nás zasáhlo úmrtí našich blízkých. Teďka jsme taky nedávno tady pohřbívali takového mladého člověka, lékaře. Pán přichází i k nám. I když možná někteří vnímají evangelium jako takovou pohádku, ne? Má to taková pohádka s dobrým koncem. Je to opravdu pohádka? Dá někdo za pohádku život? Nebo kvůli tomu příběhu v pohádce? Málo kdy možná. Tady vlastně ten příběh evangelia je stvrzen svědectvím těch učedníků. I ten Tomáš dal svůj život pro tu víru. I ostatní učedníci, kromě toho jednoho, všichni dali svůj život, zemřeli mučednictvím pro víru. Víru v Krista. Tak dosvědčovali, že to není jen pohádka, že je to něco opravdového, důležitého. Ale my nemáme ty apoštoly tady teďka mezi sebou, že bychom, nebo toho Ježíše, který by nám teďka ukázal ty rány. Pojďte si šáhnout, abyste uvěřili. Ale mučedníků je v našem světě hodně. Dokonce ty statistiky udávají, že jich je mučedníků pro křesťanství za rok víc než 100 tisíc. A to je opravdu hodně. Je to pro nás nějaká váha, svědectví, víry? Je to pro nás pouzbuzení, jako pro toho Tomáše, opravdu vyznat, Pane Ježíši, ty jsi můj Pán a Bůh. Oni to učinili pro pravdu víry a z lásky ke Kristu. A také každý z nás, i když nemusíme prolévat svoji krev, jsme pozváni, abychom vyznávali naplno svoji víru a lásku ke zmrtvýchvstalém. Ať nám k tomu taky Pán žehná, ať se nám to společně daří.